Tak jo, takže, pojďme na to. Prosím tě, na kolik jedem kol? Na 5 kol, jo? První kolo oťukávací a rozdej to až později trošku. Okay. Ne, že mě hnedka vybombíš, jako z ničeho. Dobře. Znám tě. Tak jo, tak začneme zahřívací, takže Petr Macháček, že jo, tady legenda legend. Nicméně, takhle tě vnímají všichni, kdo ten sport znají. Ale myslím si, že spousta je nových lidí, to znamená, jak ty sám by ses představil v podstatě dneska, když bys měl říct, kdo je Petr Macháček? Jako ten, který vydržel nejdýl. Ten, který je tady od začátku a vydržel jsem nejdýl. Já často říkám, že když někdo vykládá, že jsem nejlepší trenér, já si to nemyslím, že bych byl nejlepší trenér. Protože nejlepší trenér je strašně relativní věc, to je prostě vždycky na vztahu toho borce a toho trenéra, jak si sednou a v tom je ta definice toho nejlepšího, možná jakoby takhle separovaná jako pro klub jako takový. Mám samozřejmě za sebou řadu úspěchů, který se povedly nějakým šťastným způsobem, děkuju za to, ale nemyslím si, že jsem nejlepší trenér. Myslím si, že to prostě dělám se srdcem, že to dělám s láskou, pořád mě to baví ta práce, je to úžasný, je to skvělá práce. Teď ještě otevíráme další nový dimenze prostě mentálního coachingu, kde se začínám nacházet víc a víc. A legendou je ten, kdo je prostě vždycky dlouho na nějaký scéně, jedno v čemkoliv, že Jarda Jágr je legenda, protože je prostě nejlepší a je tam dlouho prostě na té scéně světového hokeje. Ne, že bych se chtěl s Jardou samozřejmě srovnávat, protože já jsem proti němu bafuňář, jenom, ale ta moje práce mě baví, naplňuje neustále a jsem tady nejdýl, tak proto mě asi někdo tituluje legendou. Určitě, včetně mě. A v jaký kondici je dneska Hanuman Gym Praha? Jak tady na to odpovědět? Protože to je samozřejmě otázka, na kterou se dá odpovědět z mnoha různých úhlů a způsobů, ale jak tě znám, tak... Tvůj pohled, můj ti potom řeknu a budeme se o něm bavit. Jasný. Já si myslím, že v kondici jsme za 4, kdy 5 je jako nejlepší, protože máme úžasný prostory na trénování, mám spoustu jak starých borců, tak mám i mladý kluky, který dorůstají teďkon a mám obrovskou základnu samozřejmě těch úplně mladých, to známe, protože máme samozřejmě asi nejširší členskou základnu u nás. Ale samozřejmě už se začíná teďkon dít ten přerod, co jsem očekával dokonce o pár let dřív, že prostě ty starý mazáci, ty nejlepší, začínají odcházet pomaličku nebo už těch zápasů nemají tolik. To je jedno, jestli to je Ondřej Hutní, který nám teď odešel, nebo jestli to je Jirka Žák, David Onufer. Jo, prostě tyhle ty starý borci teď pomaličku končí a nastupují noví, jako je Dan Vítovec, Lukáš Dvořák, Peťa Dvořák, prostě těch kluků máme spoustu a myslím si, že jsme spíš takový jako fázi přerodu nebo jo, přerodu těch generací. Aha. Je v té generaci, když teda se budeme bavit o tom, že ta stará vlastně dobrá, kterou tady všichni považují za ty legendy, že jo, protože začínali nějak a tak to všichni vnímali, tak je v té nový někdo, kdo je může reálně nahradit? Já si myslím, že určitě. Samozřejmě je to spekulace, protože vždycky to ukáže až čas. Myslím si, že Luboš Raušer, který má neuvěřitelný hardware, to víme všichni, tak jakmile se nám podaří prostě srovnat ten software, když použiju terminologii dnešních mladěchů, tak ten kluk má na to, aby se pral jakoby se světovou špičkou. To 100% ano. V Raušerovi vidím obrovský potenciál. Obrovský potenciál vidím Lukášovi Dvořákovi, který prostě v té 8-4 až 8-6, možná až do 90 šahat, nevím, ta 8-6 určitě zatím, sice to nejsou úplně atraktivní váhy, ale je neuvěřitelně silný a možná to řeknu trošku troufalé, ale z něho bych chtěl udělat druhýho Goka Nasakiho. A Dan Vítovec, to je prostě kluk,
kterýho si nesmírně vážím, kterýho strašně piplám a který si myslím, že v té váze kolem 80 bude absolutní světová špička. Jsem o tom přesvědčený. Ale dál bych jsem chtěl šáhnout jakoby třeba do úplných maďochů. Mám tady kluka, který se jmenuje Leoš Brichta. Je to kluk, který v Thai boxu neprohrál, v MMA taky ještě ne, je mu 16 let. A o tom si myslím, že má našlápnuto na to, aby byl opravdu elitní světová MMA hvězda. Naprosto. To je takový talent, že to jsem viděl naposledy u Spejbol. No, ptám se na to trošku proto, protože jako poslední dobou přeci jenom včetně mě bývá Hanumanu vyčítáno, že jako moc vlastních odchovanců, který by šahali po hvězdách, nemá. Mm-hmm. Ale vidíš to jinak. Je to, jak se tady k tomu, jak tomu přistoupit, je to o tom, že samozřejmě k nám přišlo spousta úžasných bojovníků, nějakou dobu u nás pobyli a buď zase odešli někam jinam, ať to byla Martina Jindrová, nebo to byl Eva Lišková odchovaná někým jiným, nebo to byl Pino, nebo to byl nevím, prostě spousta těch kluků. I Jirka Žák vlastně původně vyrostl v Chomutově. Takže přišlo k nám spousta úžasných kluků, kteří šli za silným týmem, za výborným manažeringem, který jsme měli před lety. Máme ho doposud, ale teď už to, ten rozdíl není tak markantní oproti jiným klubům. A určitě je i ten Dan Vítovec vlastně k nám taky přišel z jiného klubu. Jo, takže určitě ta vlastní výchova toho borce jako takového není tady převažující nad těma borcema, který přišli, ale samozřejmě vlastní výchovu máme. Ale myslím si, že úplně, když bychom šahali do svědomí ostatním klubům, tak je spousta ostatních klubů, ke komu taky přišli borci nějakým způsobem vychovaný někde jinde, takže myslím si, že ta situace bude všude velmi podobná, akorát, že ta úroveň bude různá. A to je vlastně právě ta otázka, protože my spolu vedeme dlouholetý debaty o nějakých přestupech, o zápasech mezi klubama a tak dále, že jo, kdy jsme protipóly v názoru. Určitě. Ale víceméně je to, co teď říká, že je trošku to, co říkám já, že ta turistika, když to řeknu takhle škaredě, začíná být standardem a je vlastně normální. Je to tak nebo ne už dneska? Ale já si to nemyslím. Jako turistika, já vidím turistiku pozitivní a turistiku negativní. Jo. Vidím turistiku pozitivní v tom, když teď to řeknu natvrdo, třeba když mi Špejbl odejde do Mike's Gymu do Holandska, tak mi to přijde super. Ale pokud by Špejbl odešel do jakéhokoliv jiného gymu v Čechách, tak mi to přijde krok zpět, jo? Nebo krok do neznáma, jak bych to řekl. Jo, prostě tam mi to nepřijde ku prospěchu. Jo? A to samé, jakoby přestupy v Čechách určitým způsobem jsou tady kluby nějakým v nějaký pozici, ať už manažersky dobře zásobení, finančně, sponzorsky nebo jinak. A pokud tam ten klub přestoupí a potom nějakým způsobem jde nahoru technicky, zápasově, jakkoliv, tak dejme tomu, je to v pořádku. A pokud vidíme, že stagnuje nebo jde dolů, nebo ho ten nový trenér přetěžuje, tak si myslím, že to je špatně. Konkrétně třeba, když se budu chtít trefit, tak mě hrozně mrzí, jakým způsobem se pracuje třeba s Kozmou. Jo, protože Kozma si myslím, že je neuvěřitelný talent a přijde mi, že na svůj věk dostává příliš těžký zápasy, který zbytečně prohrává a ten manažering bych mu stavil prostě daleko lehčí. Nechával bych ho tykom 2-3 roky s lehčíma soupeřema klidně, nechci říct udělat z něj papírovýho šampiona, ale prostě s normálníma soupeřema nestavět mu tak těžký, aby se ten kluk vyzápasil, získal perfektní sebevědomí a z něj může být prostě mega hvězda UFC a tohle to, co mi teď to, co vidím v poslední době, tak to se mi úplně nelíbí. No. Mm-hmm.
K MMA se dostaneme ještě, nicméně vrátím se k Thai boxu a vlastně jakoby K1, což je asi přece jenom ten mainstream tvýho jakoby klubu, nebo tvých závodníků. No, já bych to takhle neřekl, protože spousta lidí, jako když se dívá na Hanuman a po případě na mě, tak mě nevnímá jako MMA trenéra kolikrát jakoby plnohodnotnýho. Já se tomu docela směju, protože já jsem založil Českou asociaci ultimátních zápasů v roce 1991 spolu s Českou asociací Muay Thai. Jo, takže ty dvě organizace tady spolu jeli úplně od prvopočátku. První zápasy, tehdy ještě Vale Tudo, jsem pořádal v podstatě stejně, možná dřív dokonce než zápasy thajského boxu, protože taková ta jakoby uliční rvavost byla tehdy těm lidem bližší, to srovnávání stylů bylo těm lidem bližší než zápasy specifického thajského boxu, kde v té době jsem měl kluky, kteří měli 2-3 zápasy v thajském boxu, ale bylo tady spousta kluků, kteří dělali judo, karate, zápas, byli to vyhazovači známí, tak jsme pořádali prostě tehdy ty Vale Tudo večery. Takže já trénuju Vale Tudo, potom ultimátní zápasy, dnes MMA, stejně dlouho jako thajský box, takže... To nespochybnuju, myslel jsem tím, že řeknu... Že máme víc borců v thajském boxu, než MMA, tak, to je pravda. No. Ještě se vrátím k těm přestupům a vlastně tím pádem už i pomalu ke Spejblovi, nicméně zajímá mě vlastně třeba Matouš Kohout, který se teď vyjádřil relativně jakoby ostře. A slyšel jsem několikrát... V čem jako se vyjádřil? V tom, že vlastně Hanuman je taková továrna, kde nedostane, jakoby, řekněme, ten závodník tu péči, kterou potřebuje pro toho daného jakoby jednotlivce. Nebo... Kdyby to tak bylo, tak ty výsledky nemáme. Jo, já si myslím, kdyby to byla pravda, s čímž já se nemůžu přijít, pokud to tak někdo cítí, nebo pokud to tak někdo říká, ale kdyby to tak byla pravda, tak by logicky ty závodníci tady naši neměli výsledky, šli by dolů. Jo, takže zatím nám to funguje a jakmile budu mít ten dojem, že ta péče o ty jednotlivý bojovníky není dostatečně konkrétní, tak samozřejmě ten přístup změním. Jo, jakmile nám to přestane fungovat, začneme prohrávat. Ale my máme za každý rok 92% vítězovou statistiku. O čem se kurva bavíme? Možná i o kvalitě vlastně jakoby soupeřů následně, ale nicméně to teď pomiňme, vraťme se teda k tomu Spejblovi, bavili jsme se o tom, že přestup do jiného českého klubu. Spejbl Gym je vlastní klub vlastně Spejbla, ale má tam vlastně jiný trenéry a ještě pořád nějakou zápasovou před sebou budoucnost. Může mu Vrták a Mikeš tvým pohledu pomoct něčem nebo spíš ublížit? Každopádně určitě na začátek tady toho tématu bych jsem chtěl říct, že mu jsme se rozešli jako gentlemani, jako otec se synem, kdy syn se rozhodl vyletět z hnízda a já mu přeju prostě na té cestě jen to nejlepší. To je prostě základ, který bych jsem chtěl říct. A budu mu všemožně fandit a držet palce. Druhá věc je, že si samozřejmě nemyslím, že by Mikeš s Vrtákem byli tak kvalitní trenéři, jak po mentální, tak po fyzické stránce, aby toho Špejbla dokázali udržet na úzdě, protože on potřebuje svým způsobem pevný vedení a jakmile ho nemá, tak má sklony trošku jakoby zevlovat. Ale zase na druhou stranu Spejbl je nesmírně zkušený fighter s neuvěřitelným bokem, s citem pro zápas a je možný, že prostě díky tomu víc individuálnějšímu přístupu od těch kluků bude to tam ve větší kamarádský atmosféře, takže si to prostě sedne a podaří se mu jakoby zápasit dál dobře. Ale zatím moje zkušenost mi říká, že to dopadne tak, jako každý, kdo ode mě odešel. Prostě nešel s tím způsobem dolů. Jsi ty spokojený vlastně s tím naplněním toho potenciálu Spejbla, který v něm byl, popřípadě ještě samozřejmě je?
tam, kam se to dotáhli jakožto vlastně dvojice? Já jsem takový, že vlastně nikdy nejsem spokojený. To je, jako jsem spokojený jakoby se svojí životní cestou, s těmahle obecnými věcmi, ano, jo, ale jako trenér nejsem spokojený nikdy. Ale ve své podstatě na ty podmínky, které jsme měli, a teď myslím spíš manažerský, tak si myslím, že jsme to dotáhli asi nejvíc. Že asi to víc nešlo. Je to spekulování, prostě kdyby se povedlo tamhle to, na kdyby se nehraje. Takže já jsem prožil se Stablem nádherných 18 let a myslím si, že to bylo fantastický. Jo. Takže Stable je nejlepší bojovník, jakýho jsem kdy vytvořil a myslím, že takhle dobrýho už se mi asi vytvořit nepodaří. Ale život je prostě, že lidi svým způsobem vyzrávají, stárnou a jak jsme si dřív byli blízký, tak třeba už dneska nemáme tolik společných zájmů, tak se prostě rozejdeme jako dva slušní chlapy a nic se neděje. Ale na jednom úžasným bojovníkovi nestojí můj klub. Takže jdeme dál a já mu přeju šťastnou cestu. Mm-hmm. To znamená, v lajku by měl teď držet vlastně asi ta trojice, o kterých jsme mluvili, Vítovec, Dvořák, Lukáš, myslím, a teoreticky Rauscher. Rauscher určitě. No a ještě pořád jako čekám pár zápasů, velmi kvalitních samozřejmě od Jirky Žáka a i David Onufer. Jakmile se jim stabilizují rodinné situace po narození potomků, tak ještě oba dva chtějí určitě bojovat dál, tak myslím si, že ještě pár zajímavých zápasů uděláme. Ještě bych se vrátil k tomu manažeringu. Čím to je, že ty v podstatě po 20 letech na scéně, po tom, co jsi i té Evropě, i tomu světu konec konců představil vlastně borce, kteří byli tak vysoko, nemáš mezinárodního manažera, který mu by zavolal a který by ty kluky bral na top prostě akce, protože z mýho pohledu a je možná ten můj pohled krutej, hrajete na český a slovenský scéně a pak německý a tím to trošku končí. No nevím, kdybych to věděl, tak je to lepší. ale samozřejmě nějaký názor na to mám. Já si myslím, že největší problém je samozřejmě v lidech, který jsem vychoval. Který teď budu mluvit o morálce lidí jako takových, jo, že spousta těch kluků, který jsem vychoval, odešlo, založilo si vlastní kluby, místo aby to zůstali v Hanumanu a rozvíjeli ten klub dál, rozvíjeli další nový borce, tak odešli a jedno, jestli to je Viktor Petrlík, Marča Lončák, jestli to je Pákař, jestli to je Špejbl, jestli to je André Reinders, jo, i André vlastně plánuje comeback, to, na toho jsme pozapomněli. Jo, ale prostě ty kluci odešli, založili si vlastní kluby, přičem si myslím, jako, že Bůh ví jak, to ty lidi jakoby neživí, že mohli živit nějaký soukromí hodiny a kdyby jsme prostě stmeleně v tom klubu, který byl vždycky nejsilnější a stále ještě je, v určitým úhlu měřítka, tak kdyby zůstali tady a pracovali jsme dál, tak i ty sponzoři a ty zajímaví, bohatý lidi, kteří se na ně navalili, tak by se přitáhli do toho klubu jako takovýho. A dneska má Petrlík s Marčou, mají krze Hášu a jejich klienty a sponzory, mají jeden kanál ven. Další lidi chytli kanál přes kickboxing, další lidi chytli kanál přes tamhle z toho, ta česká scéna je strašným způsobem roztříštěna. Svým způsobem to považuji i za svoji chybu, protože jsem těm klukům nedokázal vštípit dostatečně morální zásady na to, aby chápali, co to je loajálnost, jak k trenérovi, tak ke klubu. Chci se toho do budoucna víc vyvarovat, ale asi to už je taková ta daň té dnešní době, kdy
jsme spotřební a ty lidi toho trenéra, toho sensei crew už berou vlastně jako jak prostitutku, kterou si prostě přijdou, zaplatí si ho, aby jim odlapoval pár kol a jdou jako domů zase za jiným prostitutkou, kterýho si zaplatí. A to si myslím, že je velmi špatně, že tady v tom je ten svět těch kimonových sportů svým způsobem daleko dál v té mentální vyspělosti. Já si historicky jakoby starší pro Evropu a má nějaký ty kodexy, ale tady já zase s tebou v podstatě asi určitě nemůžu souhlasit z mýho pohledu. Protože to, co popisuješ, je nějaký takový pro mě virtuální, prostě absolutně jakoby nereálný svět. To je vychoval si osobnosti, který chtějí samozřejmě zkoušet a dělat vlastní cestou. A kdyby byl Karajvanov, Majer, Petr Lík, Pino a spoustu dalších, vlastně tak není TKBC, není... Není 99% jiných klubů. Přesně tak, není spousta jakoby jiných klubů, až na Hanumanji Bratislava, že jo? A přitom dneska vlastně to je to, co vytváří jakoby ty, z mýho pohledu, to je to, co vytváří ty nový vlastně jakoby lidi, ty nový talenty, to je proč vůbec může být liga, protože ty kluky si vlastně vychoval dobře a oni jsou ti, kteří do těch měst přinášejí ty další jakoby možnosti. Takže tam jako podle mě to není vůbec jakoby možný, to, co ty říkáš. Naopak si myslím, že tu úctu mají, že vlastně nesou dál ten odkaz, že se k tobě hlásí. No, ale představme si to, že jo, kdyby v tom klubu zůstali a rozvíjeli další borce toho klubu jako takovýho, tak samozřejmě nebyl by v Čechách tolik klubů, bylo by jich míň, protože tam ty ostatní by se vyškolili třeba v rámci nějakých trenérských kurzů nebo něčeho ostatního, bylo by jich míň, byl by mega silný Hanuman, protože ty nejlepší trenéři by zůstali v Hanumanu. A zbytek by byly jakoby menší kluby, které by byly vyškoleny buď od nás nebo od někud jinu, to je jedno. To je dneska už jako spousta kluků samozřejmě jezdí trénovat do Thajska pravidelně, do Holandska, což je úžasný a ty možnosti tady jsou. Ale představme si tu situaci, kdyby tyhle ty kluci, o kterých jsi mluvil před chvílí, Majer a Kurka, Lončák, Petrlík, Karajvanov, by zůstali v tom Hanumanu, pracovali by tady vlastně s nějakýma malýma týmama svých borců, všichni by zápasili za Hanuman, to by jsme byli neporazitelní. Ale je to taková utopická představa. No, malinko, komunismus ne. Ok, tak nicméně ještě poslední věc k tomu manažeringu, jo? To si myslím, že jsme od toho odešli, to je nějaký... Malinko, jo. Ale v decí v podstatě úplně ne, jako... Asi tě hejbo, viď? Pohodě. Že... Myslím si, že do světa tohohle biznesu já úplně nepatřím. Já jsem velmi důvěřivý člověk a hodnej. A v tom manažeringu a i v tom biznesu jako takovým je potřeba být průraznější, mít ostřejší lokty. Díky tomu, že nechlastám a nehulím, což je velký handicap na různý takový ty neoficiální vztahy, tak prostě nedovedu s těma lidma venku navázat tak dobrý vztahy, i když samozřejmě znám se osobně se všema největšíma promotérama na světě, kde jsme boxovali, ale prostě na to, abych s nima získal intimnější vztah, tak bych s nima musel jít zachlastat a na to prostě seru, jako to dělat nikdy nebudu a i to může být jako svým způsobem prokletí. Takže musím si najít takového manažera, který s těma dle bude chlastat a potom to bude fungovat jakoby dál, ale už jsem na to asi starý, budem 47 a nevím, jak dlouho budu ještě na scéně, jako, jak dlouho udržím lapy. Jako. Teď se chystám spíš, že se budu věnovat hodně mentálnímu coachingu, protože si myslím, že tato oblast je velmi neprobádaná, bílá, nejen co se bojovníků týče, ale kompletně všech sportovců, prostě ten software naladit je strašně důležitý. Máme tady úžasných sportovců spoustu, ale málo kdo z nich se umí koncentrovat na ten výkon, jak uklidnit, tak vyhecovat. A tady v tom vidím neuvěřitelný potenciál mentálního coachingu. Takže já se chci jako hodně věnovat tady těm věcem spolu s Danem Landou, se kterým vytváříme prostě tenhle ten systém poměrně nový, ucelený, připravený víc na poměry současného světa. Ale co se týče toho manažeringu, prostě pokud neudělám nějaký zásadní krok,
tím, že by jsem s Hanumanem vstoupil do nějaký organizace, která má teď ten manažering líp zmáknutý, než máme v CMTA, tak si myslím, jako, že se moc jakoby z místa nepohneme. Jo. Mm-hmm. To je Peťa Otych, je skvělý manažer, ale spoustu lidí s ním z mě neznámých důvodů nerada dělá. Opravdu nevím proč, jako, protože si myslím, že ten chlap poká výborně, já jsem s ním velmi spokojený. Co se týče srovnání s Domincem, tak si myslím, že to je úplně jiný level, daleko profesionálnější, ale prostě nemá tak široký rozsah, jak bychom potřebovali. Hmm. To je víceméně nahrávka, protože jsou tu teď organizace a my dva jsme zažili doby, kdy jsme bojovali proti Ičubu a dalším lidem. A myslím, že ty doby prostě, jakože to každý musí pochopit, že to je pryč a že prostě je potřeba využít možnosti, které prostě jakoby se naskýtají. A my dva spolu vědeme věčný boj, jestli má Rauscher třeba bojovat s Pavlem, že jo, když jsou oba dva v podstatě jakoby z Hanumanu a jestli to prostě jakoby něčemu prospívá tak dále, teď český žebříčky ČSFU. A to je hrozně legrační záležitost, žebříčky. No, vidíš to, a přesto je to pro spoustu lidí prostě jakoby motor, je to zajímavý, řeší to. To znamená, jestli není vlastně jakoby škoda setrvávat v těch pozicích, ve kterých prostě zase z mýho pohledu ty setrváváš a setrvává v nich jakoby Petr o těch. S těmahle jo, s těmahle ne, ti jsou hodní a ti jsou zlí. Já v tom o tom mám jasno. ČSFU, vždycky, když jsem byl ještě představovatel CMTA, jsme s nima uzavřeli nějakou dohodu. Dohoda byla taková, že my se budeme věnovat thai boxu, i když jsme mohli i kickboxu, vy se věnujte kickboxu, nebudeme si konkurovat. My vám nebudeme pořádat kickbox, vy nám nepořádejte thai box. OK, OK. Vždycky to porušil ČSFU. Takže pro mě ČSFU jsou nesolidní partneři, kteří nikdy nedodrželi slovo. Nikdy. Ty dohody s nima, s jejich představitelema, byly za celou tu éru těch 24 let asi uzavřený třeba 4x, ne-li 5x. Nikdy to nedodrželi. Jo, z mýho pohledu jsou to prostě naprosto nespolehliví partneři. To je první věc. Druhá věc, já jsem zakladatel CMTA a CMTA má samostatný status v ČSTV. Jakmile bychom, a potažmo i ve světové organizaci IFMA, jakmile my se budeme sdružovat s nějakýma jinýma subjektama, což ti sám víš nejlíp, tak prostě můžeme o ten status jakoby nějakým způsobem přijít. Je to těžce vybudovaný status, je to relativně velmi cenný status a já bych ho chtěl udržet a jsem vděčný Petru Otychovi za to, že CMTA drží sice malou, ale poctivou organizaci. Kdyby, a teď říkám kdyby, ty dohody na české scéně fungovaly na základě gentlemanského podání ruky a fungovalo to, tak nemáme vůbec problém fungovat s kýmkoliv. Ale tady ten problém prostě vždycky nastává nějaký. Jo. Takže teď nemůžu říct konkrétně jaký, prostě já už ty dohody nedělám, jo, ale to je možná otázka na nějaký jiný rozhovor s Petrem Otychem, který by ty dohody konkrétní nějaký mohl popsat, ale nebudu se rypat úplně hovně, jo, takže prostě nefunguje to. Kdyby to fungovalo, tak to děláme. Jo. Hele, já bych strašně rád se svýma lidma zápasil i v GCF-ku, jo, kdyby ty, protože já mám úžasný kluky na MMA a podmínky MMAA zatím nejsou tak dobrý, jako má GCF-ko, 100%. Jo, ale prostě zatím nevidím progres takový pro nás tak dobrý, aby jsem si dovolil prostě porušit tu zásadu, tu čest svoji, tu lojalitu k mateřské organizaci, kterou jsme založili, aby jsem šel a podporoval cizí konkurenční organizaci. Prostě na to jsem moc velký samuraj. V rámci vlastně ještě té, řekněme, scény MMA, říkal jsi, že Andre Reinders chystá nějaký návrat, se hodně diskutovalo, jestli ještě bude nebo nebude zápasit, tak možná odtajníme, že bude třeba? Hele, já myslím, že odtajnění bude na něm. Zatím
bylo důležité, aby si odpočinul, protože byly tam nějaké zranění, ve svým podstatě přetrénovanost velká a bylo potřeba si odpočinout. Teď je to tuším 2 roky, co odpočívá a už se začínáme bavit o tom, že možná by to stálo za to udělat si nějaký comebackový prostě zápas, kdybychom viděli, jestli bude mít ještě chuť to zkoušet dál, anebo ne, protože u borců této kategorie je, protože já si pořád myslím, že Andrej je určitě top level České republiky, tak je hrozně důležitý při tom návratu, jestli už příliš nespohodlnili, jestli jako nesfotrovatili. To, že Andrej našlapané jako prase, protože předvádí samozřejmě úžasné kondiční tréninky a díky tomu, že se věnuje hodně trenérství, tak zase postoupil v tom technickém levelu výš, tak to je všechno paráda, ale potom to skloubit s těma bojovýma koulema, který musí dát do toho zápasu, je něco jiného. A spousta těch kluků, v nich ten plamínek, ty agrese, i když to jsou flagmouši, tak jakoby trošku potom jako vyhoří a může to být pro ně těžký. Takže bude to chtít vyzkoušet, když bude mít chuť pokračovat dál, tak určitě já mu budu rád stát za zády, pokud o mě bude mít zájem. Ještě aby jsme byli taky pozitivní, co se ti na té třeba české scéně MMA líbí, kdo tě baví a kdo myslí, že to třeba dělá v rámci našich, no ne, já nechci, aby to bylo v rámci našich, v rámci prostě třeba evropských, jak vy měříte, dobře, kam to dobře směřuje. Musím se přiznat, že úplně perfektně to nesleduju. Samozřejmě sleduju tak nějak rámcově. Mně se spoustu kluků líbí třeba i z toho GCFka, když to takhle řekneme, tak zaujal mě ten kluk z Chomutova, Ostrý se myslím jmenuje, tak prostě takovým tvrdým nekompromisním stylem. Líbil se mi ta lehká váha Kuzník. Mm-hmm. Kuzník se mi líbil. Jo, je tam spousta kluků, kteří jsou dynamický, draví, mají krásný styl určitě. Je to velmi zajímavý, protože jsou strašně komplexní, je vidět, že jsou to už moderní MMA bojovníci. Z mýho pohledu prostě by měli obrovsky zlepšit stand-up, protože třeba mně se jako v poslední době líbí třeba ten Conor McGregor, nebo se mi líbí TJ Dillashaw, jo, který pracují v podstatě odpracují 5 kol po 5 minutách celý v postoji fantastickým způsobem. Takže mě hodně zůstává blízký ten styl sprawl and brawl, ale je vidět, že na té české scéně pořád spousta těch kluků vyrůstá prostě ze základu nějakého zápasu nebo juda nebo něčeho takového a ten postoj nemají dobrý, prostě padají jim ruce a mají to jenom tak k tomu, aby překonali tu vzdálenost tomu soupeři a pracují hodně na blízko, ale samozřejmě Matuš Juráček, který je krásný, excelentní, ale obávám se, že ten asi zůstane u boxu na nějakou dobu. Doufám, že ne. Nicméně myslím, že to je trefený hřebík na hlavičku, protože já kamkoliv přijdu na MMA trénink, tak vlastně vidím kluky válet se na zemi. A když, myslím si, jsem z nejpoctivějších sledovačů UFC, tak TJ Dillashaw prostě má 100% obranu proti takedownům. Jo? Jsou tam frajeři, kteří prostě v životě se na tu zem nedostali. To znamená, a většina těch zápasů jde rychle do stand-upu, takže pro mě na té zemi by se v podstatě mělo odehrávat to, jak se umět postavit nějakou obranu proti takedownům a rychle jako stát opletivo. Není to trošku uhozený tady? Teď si mě překvapil, já už časná začnu považovat dokonce za odborníka. Ano, máš úplně stejný názor jako já a u nás uvidíš sice válece po zemi taky, ale jenom v rámci toho, že vlastně pracujeme pořád na té obraně, neuvěřitelným způsobem. Všichni mý MMA bojovníci, i když to jsou vlastně kluci, kteří přišli čistě na MMA a na Thai box chodí jakoby na doplňkovou aktivitu, tak stejně pracujeme s ním a hlavně v postoji a pořád obrana proti různým druhům takedownů a vlastně ten náš MMA styl je Thai box přizpůsobený pro MMA, ale tím nechci říct, že by byl špatný na zemi. Vyhráli jsme spoustu grapplingových soutěží a ten náš grappling je velmi jednoduchý, ale myslím si, že nám funguje velmi dobře. Mm-hmm. Už teď jenom takový pár rychlejch otázek, akorát možná jedna komplexní. Já když jsem psal hodnocení loňského roku,
tak to vzbudilo velký ohlasy. Neb jsem tam vyzdvihnul, že Slováci jsou hodně, řekněme, před náma v rámci počtu nových a nebo staronových kluků, který dělají vlastně hezký zápasy a možná i turnaje. Mm-hmm. Ty jsi byl jeden z těch, kteří se trošičku ošívali. Já jsem se ošíval hodně, protože si to nemyslím pořád. Jako, tam je super samozřejmě, že Konský s Moravčíkem, případně ještě s jedním teď promoňci, nepamatuju jméno, takže zápas je hodně v Tajsku, díky tomu, že Martin Belák tam má jakoby výborný vztahy, ale zase na druhou stranu, jako, ty kluci tam zápasejí, jak se říká lapidárně řečeno, za pitá ryže. Budou rozšvihaný do budoucna, sice jako zápasejí krásně, ale tak dobře, tak je tam pár těch kluků, co zápasejí v Tajsku, ale obecně si myslím, že ta česká scéna má víc a kvalitnějších zápasníků. Zajímalo by mě, kdyby třeba se postavil někdy gala večer Čechy versus Slovensko, kdy Čechy by nabídli třeba 15 borců nejlepších ve svých vahách, Slováci taky, jak by to dopadlo? To by mě fakt zajímalo tohleto, to je zajímavý. No právě, to mě, já ti skočím do řeči, protože já si myslím, že to je tak jako 10-5 jako ve stropu ve prospěch Slovenska. A ti si myslím, že těch 5 výher jako pro nás by bylo jako těžko hledat. To já si myslím právě, že ne, ale samozřejmě můžeme tady o tom spekulovat, jak chcem, dokud se to neuděje v tom ringu, tak je to druhá věc. Moravčík, který už neudrží svoji váhu, jo, musí zápasit veš, tam už tak dobrý není. Jo, kdo z Čechů by se mu postavil v 80 kilech? Tady máme v 80, že jo, Vítovce, který je podle vašeho velmi zajímavě postaveného žebříčku na prvním místě. Máme tady Matouše Kohouta, který už tam v té váze zápasí taky. Nevím, jestli tyhle ty dva můžou zápasit s Moravčíkem, určitě by to bylo zajímavý. Tolia Hunanian, že jo, který je excelentní v té 75. Zvlášť díky tomu, jakým způsobem si jako neuvěřitelně zlepšil ruce. V supertíhách nejlepší Slovák podle mě teď je Ivan Pavle, nejlepší Čech je teď Tomáš Hron. Teď to tady měl Ivana Pavleho a to je pro mě zajímavý zápas Pavle Hron. Myslím si, že už by to mohlo mít grády. Ale je to zápas, který svým způsobem prej už Ferostarý, tedy trenér Pavleho, nějakým způsobem se snažil iniciovat. Slyšel jsem, že nabízel zápas i s Vondráčkem a se Soukupem. Slyšel jsem, že to Češi nevzali. Nevím samozřejmě, co je na tom pravda, jsou to jenom takový famy. Nicméně jako samozřejmě, proč by Vondráček chodil s Pavlem, já tomu rozumím, protože Pavle má nějakých 25 zápasů nebo kolik, já ani nevím. Protože je to neuvěřitelný talent, strašně klidný, neuvěřitelně tvrdý, ty direkty, co jsem od něj schytal na lapách, jsem ještě neviděl. A při 114 kilech, prostě přes 2 metry frajer, úžasný, ten klub má našlápnuto strašně vysoko, pokud se někde na cestě neuděje chyba. Jo, a Hron s Pavlem bude určitě zajímavý, protože Hron podle mě nemá knockoutový úder. Hron je samozřejmě kombajn, který jede mechanicky pořád a dokáže ten tlak pořád zvyšovat a prostě udolá prostě každýho. A ten knockout padne z té vyčerpanosti spíš než z toho švihu. A Pavle, ten má knockout minimálně ve 3 technikách, takže by to byl určitě zajímavý zápas, i když pořád je to nesrovnatelný. Prostě Hron má 90 zápasů, Pavle jich má 25, takže je to o něčem jiný malinko. OK, ale prostě asi by nás to zajímalo. Určitě by nás to zajímalo. V 95 se Špejbel, kdo mu chce konkurovat ze Slovenska? Tam pravděpodobně nemáme jako... Takhle, někdo by se zřejmě našel do toho, kdo by vzal hozenou rukavici, ale tam by to vítězství asi... 8-4, bylo tam jasné. Mají nejlepšího Šenkýře, kluci ze Slovenska. Pravděpodobně Šenkýr Cingel, no. Tam v současné době, koho máme v 8-4 Češi dobrýho? No. Tam je Jirka Žák, Onufer, já samozřejmě bych nerad na někoho zapomněl, jo? Což se mi může snadno stát, jsem zahleděný do svých kluků. No, asi tam není nikdo, kdo by Jirka Žák vlastně šel s Cingelem, že jo? Ale v rámci nějaký pyramidy, tak řekněme, že to je ovlivněný prvním zápasem, určitě je.
ale asi by to byl nejpravděpodobnější, řekněme, jakoby matchup. Hele, jak třeba nemám rád odvety, tak třeba tuto odvetu bych asi pustil. To já normálně kluky nepouštím do odvet, ale teď bych to pustil, protože Jirka zápas singlem odbojoval jenom levou rukou, protože pravou měl zase zraněnou. Jo, právě po tom prvním zápasu ty pyramidy už možná mu tady v tom věku nesedí. OK, shodneme se na tom, že to prostě Česko versus Slovensko by byl extrémně zajímavý turnaj. Docela by se mi to líbilo, dokonce i ve dvou disciplínách, to znamená jak jednou v disciplíně Muay Thai, tak po druhé v disciplíně K1, tam už bych se nebal nasadit i žebříčkově slabší borce typu Lukáš Dvořák nebo Daniel Vitovec, který si myslím, že by tam taky jakoby udělali vítr. A konec konců i v disciplíně MMA, i když tam bychom teda... Tyjo, tam, tam bychom měli těžký problém. Tam bychom asi měli problém. Zvlášť, když by se do toho vložil Attila a Ivan. Asi poslední otázka, kam teď Macháček a Hanuman budou směřovat? Kde to uvidíme za další 10 let? Hele, my jsme pořád stejně. My jsme tady, budeme tady a doufám, že pořád budeme mít status jakoby nejlepšího klubu s nejlepšíma borcema. I když jako dá se říct, že éra toho největšího Hanumanu končí teď. Všechno chodí v kruzích a prostě beru to tak, že to je vývoj. Je to karma, ať ty věci, co se dějou dobrý, nebo ty věci, co se dějou špatný, proto se snažím prostě bejt a pracovat na tom, aby jsme dělali pořád dobrý a dobrý věci, chovali se slušně, vychovávali skvělý nový lidi, kteří budou i morálně, nejenom fyzicky prostě na výši. A budu se snažit dál pracovat tak, aby za mnou chodili rádi lidi a já nikdy nebudu chodit a oslovovat cizí bojovníky, aby ke mně chodili zápasit. To jsem nikdy nedělal ani dělat nebudu. Jsem hrdý na to, že jsem Macháček, kolik jsem vychoval lidí a přeju si, aby lidi chodili za mnou a ne já za nima. Nejsem prostitutka. A poslední věc, nějaký pozdrav, poděkování, co bys chtěl třeba? Jo, chtěl bych určitě nejvíc poděkovat ze všem asi Danu Landovi, protože ten chlap, my si dáváme navzájem neuvěřitelné množství energie, máme velmi společné názory a ten poslední půlrok, co jsem s ním absolvoval v té přípravě, tak byl neuvěřitelně intenzivní, nejenom po té fyzické stránce, ale po té mentální, protože ve spojení s ním jsem si uvědomil spoustu hodnot, na který člověk v tom koloběhu všedního tréninku a života prostě zapomíná. A myslím si, že to je strašně důležitý nezapomínat na to, že lidi by měli mít v životě hodnoty. Jo, že to není prostě jenom o sportu, o biznisu, o prachách, o tom, kolik mám titulů, nebo jak budu dobrý prostě. Je to o tom člověčenství jako takovým. Tak jo, dík. Já děkuju.